Takže ahoj. Rádi bychom poděkovali Martinovi za nominaci v této výborné soutěži. Protože my dvě jsme velký pivačky a fakt to hodně oceníme. A jak je známo, pivo dělá krásné těla. Teda vidět, že Zuzka je větší pivačka. Ještě než začneme pít a než se tady nejspíš veřejně poblejeme, tak bychom nanominovali další. Takže Anko, užij si to fangui. Báro, to si to užij taky. No a Péťo, do třetice všeho dobrýho. Takže na zdraví, na zdraví. Fuj. No, holky, nezávidím vám to. Takže čau. Ahoj.